Čau všichni, já jsem Clarkis a já vás vítám, pardon, u dalšího videa a dneska to bude ze serveru Hypixel a bude to z jmény hry Skywars. Zahrajeme si asi solo v Insaneu, v normálu, v týmu normál a zase Insane. Tam bych se šla teda solo v normál módu. Tak, teď mám taky normální dendy. Je to mapa. Mapa, nevím jak se jmenuje, mapa Entangled, ale já nevím jestli to čte, Takže to, a tato mapa je jako pěkná, nebo jako mě osobně se dost líbí, jakože designově. Takže tak, a střed je tu, takže já bych šla na střed. Co nejrychleji, ať ho nikdo neshodí. Snowballama nebo... Tak, já jsem se jenom tam dostavila, kdybych potřebovala náhodu zdrhnout, tak aby... Aby to šlo musím někdo... Už jsou tady ty ichtelé, inteligente ty vogo. Ne, inteligent toto. Super. Nějaké věci jsme dostali, to má 5, no má 6 a 6 a 4, myslím. Protože tak, tady už ono už ty česty asi vybral, mám lepší, ne. Chtělo krumpáč lepší. Já tady jdu prohledat, možná, možná tady jdu prohledat. Ale já si nic nebudu, takže já půjdu. Bumá. Tak jsme spadli, nevadí. A já teda asi střihnu. A uvidíme se v další aréně. Takže zatím čauky. Takže jsem tady zpátky. Je to vlastně Insane mod. A je nějaká zimní mapa, nevím jak ne. Frostbite. Takže je to teda Insane mod. Což... V tom se mi hraje prostě jak když nejlíp, nebo prostě, když jsou dobré věci, takže... takže jako já nevím, jak to mám, prostě něco s dobrýma věcmi, s lepšíma věcama hraje líp. Chce to, ale jakože... se mě s týma víc daří. Jak když já nevím, jak to mám říct. Prostě, že se mě s nima... Že s nima... Bacha! Tam je, okay, tam se kube staví, tele, tam, tam, když už mu jde tam o to, co on tě přepadne, to tele. Kdyby to byl blbý a poslechl mě, tak to neste. To já mám luk, takže by ho mohla docela slušně zestřelit. Kalina, to jdem tam. Tak to jsme nedali. Doha je. To se mu osoby neumím, takže... Tak. Takže já to tady zase střihnu a uvidíme se v další aréně. A teď mi napsal na Facebook, takže se omlouvám, takže s tím čau. Jsem tady zpátky, je to teda z Team modu a z Normal modu, takže tady budou zase blbé věci, nebo blbé, jakože nebudou žádné oenchantované diamantové meče, milion gold apple a tak. No nevadí, super, máme červenou klec. Pěkná, to mě se líbí. Teda. To je možná tím, že já jsem vlastně to vyhrála s tu redstoneovou, když klec. Takže. Bude možná tím. Funkce, se tady sletím dolů. Nikdy tam nenechal, já nic. Co mě tam hážeš? Meč. A to, díky. Chceš? Takže já mám méně zlepším damagem. Nevadí, on se staví, tak já jdu za ním. Já nevím právě, jak tady nějaké nahoře. Jo, tady je takto průchod. Není tady průchod, nevadí. Jenom takto jako...
to já jdu, jo. Ježiš, aha, to není můj, takže to je můj, takže jsme to zase prohrali, dneska se mi vůbec nedaří, ale to nevadí, že já se zase portnu do lobička a uvidíme se za chvilku. Já jsem tady zpátky a je to teda zase z Steam modu, ale není to z normál modu, ale to z Insane modu, takže tak, a tuhle mapu se pokusím aspoň jako se nějak dostat někam, protože tak jak si prostě mě to dneska nejde. Já jsem to hrála i předtím si jako na rozehrátí, ale nedopadlo to moc líp. Šup. Jídlo, bloky, místo meče mám sekírku. Ahoj. A já bych šla asi tady. Že to nebude nějaký idiot. Bude podkopávat, jak to bývá u nějakých lidí na bedvorskách. Pojď. Ty šípy si vemu, mám už dobrý look. Já nevím, proč jsem si strkala toto. Takže, ale asi jsem, jo, neumřeli jsme jako první, což je úspěch. A jsem 115. To je druhý úspěch. Jo. Tenhle s knockbackem celkem hodí. Já nevím, proč jsem si dala tu regenci, když jsem to se nějak nevyužila. Jsem málem vzletěla, ale to bych se naštvala. Jímava do chechuláku. Já nevím s lukem, takže pardon. Že jsem ho tak trochu netrefila. A už jsem jenom 11. Takže bych se chtěla dostat aspoň do top něčeho týmu, no do top, aspoň do top 8, hej, pomoc, tak jsme to nedali. Takže, ale vím, že to bylo krátké, ale asi to už se ukončím, a nebo já vám udělám radost, já tam ještě jednu mapu, kterou zase totálně vyfailím, takže tak. A toto střílet nebudu a dáme si zase týmy a insane mod, jo. Já se tady, jo dobrý, už je na 24, takže za 10 vteřin začínáme. Super. Já se teď dám do pusy hroznu, takže teď nebudu asi pár vteřin mluvit. Dobré, tak už začínáme a mluvit můžu, protože se s tím dá mluvit. Takže tak. Je dobrý. Takže už se tam fajtí já. Já nemám bloky, takže se stav. Už láhnu vodu. Ne, mapa vrovná ten, co mám já. Co to pro Bůh bylo? Dobré, takže i tak jsem to zase vyfailila. Takže i tak doufám, že se vám video líbilo. Od dalšího videa čau, bau, bium. Tak ahoj. Já jsem beauty vlogerka. Všichni kluci sní, že budu jejich partnerka. Moje pestovní kámoška to je Kabelka. Tak pojď, já budu tvého stylu trenérka. Faninky by chtěly být jako já. Krásná a in, prostě dokonala. A proto klám, styluju nákupy, miluju trendy, hudbu poslouchám s make-upem, čaruju, určitě bys chtěla být jako já.